nás ostrov a nemůžu vybrat básničky. Protože jí chybí slova. Jak bychom jí pomohli? Nenapadá vás něco? Ne, napíšeme. Zkusíme pozvat písmenka na pomoc. Já ti dám slovo pohádka, protože tě máme nejraději. A já ti dám slovo dobrodružství, protože to se užívá přizení za slovo. Zázrak, kde to slovo odebře, protože moje pyžama je přírodní zázrak. Já ti dám kouzla, protože připomínám zvířecí čarodějci. Já ti dám šťastné kouzla, aby se dobře dopadlo. Děkuji vám, zvířátka. Nyní mohu recitovat básně. Poslechněte si básničky pro maminky. 7 pádů o mamince. Jdeme na to! První pád, kdo co. Moje milá maminka není žádná chudinka. I když chodí do práce, je s ní doma legrace. Druhý pád, koho čeho. Bez mé milé maminky nenařídím hodinky. Jen ona má přesný čas, chodí všude vždycky včas. Třetí pád, komu čemu. Mojí milé mamince přinesla jsem ve skřínce. Dobrou vodu perlivou chtěla pouze jedinou. Čtvrtý pád, koho co. Moji milou maminku zlobím někdy pěvšinku. Někdy to víc. Nedělá si z toho nic. Pátý pád voláme. Moje milá maminko, roste se. Vyroste zakrátkou, na ní koupáte. Šestý pád, o kom ovšem. O mé milé mamince píšu o své spolnice. Jak se jednou do zemi stoupala bez zložení. Sedmý pád s kým čím, s mojí milou maminkou, s ní a černou hodinkou. Končíme vždy každý den, pod hostým silnicem. A tak písmučí osud do té doby, šťastnější a veselější. Protože nebyl, jenom šebecí.